Tak my už jsme se s nimi potkali před 14 dny. Musím říct, že to bude určitě jiný zápas, než jaký byl pohár v Olomouci. To mužstvo je za těch 14 dnů někde jinde, i co se týká sestavy, co se týká i možná trošku sebevědomí, protože vyhráli teď s Ústím 5-0. Takže určitě budou chtět pokračovat ve stíhací jízdě směrem k postupu do první ligy, takže není lepší pozvánka než mužstvo, který chce hrát o prvního fleka a postoupit. Takže tu kvalitu ten soupeř má tam ve svém středu spoustu zajímavých jmen a pozvánku a si myslím, že to mluví všechno za sebe a my se budeme snažit předvést takový výkon, abychom jim to co nejvíc stížili.